Takže takhle vypadá skleníček. Má to nějaké přesahy. A mám tady daný ze střechy okap, když začnu z tohohle konce. Je to vlastně do barelu. Do barelu, teď to mám ještě odpojený, potom to je spojený s hadicej. Hadice je vlastně dovnitř do skleníku, tam to mám provrtaný. Jinak tadyhle vidět nějaký ten přesah. Jsou tam větrací okýnka, na ty se koukneme vevnitř. A zepředu mám vlastně makrolon, z vrchu makrolon. Tady je podezdívka, to je ten lehčený ztracený bednění. Co se týče vlastně střechy a konstrukce, tak tam jsou daný takovýhle vaječka nebo něco. Dělal jsem nějaký rozměr, co jsem měl dílky, takže byly asi 4,10, takže jsem si nechal i na 4,10 nebo 4,20 nakrájet makrolon. Je tam vlastně u toho zakončení, jsem si tam dával tyhle vlastně krycí lišty, ty jsou vždycky prošroubovaný, provrtaný přímo takhle skrz. Nechal jsem to takhle čumět, no, nějak tak to jakoby neřeším. U těch taky rozteče jsem dělal podle desek, mám že má asi 2,10 m, takže jsem to dával kolem těch 70, aby mě to vyšlo vždycky na spoj a měl jsem to vlastně ty desky, že jo, ve spoji. Jinak ty zakončovací lišty na ten makrolon, i když jsem je tam zalepil, dal jsem tam, já nevím, to pro vzdušení a tak dále, stejně se to malinko potí, je to malinko zelený, ale s tím se nějak smířím. Jinak mám tady vlastně takhle vymejvanou 40x40, tady před barákem je 50x50, že se to jako malinko takhle spojuje. Tady je ta budoucí terasa, ale to není předmětem videa. Jinak vlastně na to 20kový bednění jsem sehnal právě z nějakých ze starého skleníku takovýhle účka, který přesně pasovalo na vrch vlastně toho ztraceného bednění, takže jsem to na to zamáčkl z vrchu a je to vlastně celý ten rámeček toho skleníku, tam je i nahoře vlastně daný to účko, takže do toho neprší a tak dále. Tadyhle jsem vybrousil ty účka, teď už jsou trošku rezatý, že už to asi 3 roky v poměrně velkým tom, ale jsou docela silnostěný, takže by to mělo vydržet. A jsou daný, takže jsem potom i chodil poměrně to, ale přesto jsem tady dal vlastně nějaký 2 spěry do toho. A tadyhle je vidět, že ta zadní strana ta je nějakých 2,5 metru. A tadyhle vlastně mám 2 větrací okýnka, takovýhle veliký. Vlastně bude dveři až ke straně. Je tam vlastně ten parafinový pístek nebo něco takového, ty automatické otvírání, oni zhruba v 25 stupních se otevřou a je vlastně jeden je tady a druhý je na druhé straně. Takže proti sobě se otevřou a větrá to vlastně veskrz. Co se týče toho skleníku, tak tady vlastně je vidět 40x40 dlažba. To jsem tam dával tak, aby mě to tam vyšlo a zároveň to vlastně drží vlastně tyhle ty desky, to jsou ze starých sekvenčních vrat. Je tam nějakých taky asi 5 metrů dlouhý. Dole to je teda rozepřený těma dlaždicema. Navrch, aby mě to ještě vyšlo malinko vejš, tak jsem si dal jenom fošínku, malinko opál, nalakoval. A vlastně můžu si kterýkoliv z těch desek vyndat. Já jsem to vlastně dělal tak, že jsem to navážel vlastně takhle dozadu. Měl jsem oddělanou tuhletu, navezl jsem si první část, pak jsem je vlastně dozadu a poslední jsem zavíral vlastně konec toho celého tady tou deskou, tady ani už tu nemám, tu fošínku. Původně to bylo úplně vlastně plný, ten záhonek, on si to malinko sedlo, já jsem si tam dával dolů hnůj
A nahoru jsme pak dali nějakou běžnou hlínu, pak jsme vlastně na to dali nějaký kompost a tak dále. Tady máme takový to zařízení, které se pak využije v létě. V létě k tomuhle. Jinak tam je vlastně udělaný rozvod vody, to je z toho barelu. A na tu zadní stěnu tam jsme si dali jenom zatím pár roxorů, protože tadyhle máme skleníkový hroznový víno. I z toho loni taky byly nějaký hrozný. A tadyhle na konci, tady jsem si vlastně udělal z té jedné desky, že mě jedna zbyla, tak jsem si jenom na boky přišrouboval kusy jak těch želez. Jedna strana, druhá strana. Mám tam položený takovýhle jakoby sázecí stůl, který se dá sklopit z toho pryč, nebo tam může být, něco může být pod tím, něco nad tím. Abych de facto mohl i třeba navážet, nebo tak. Zatím tady ty výsadby nějakou moc ještě není, že je docela brzo, ale vypadá to vlastně takhle, že to je taky vyvýšený. A do těchto ještě k ty vodě, tak do ty vody tam je systém, tam jsem si udělal já tenhle systém možná zbytečně složitě z nějaký trubky s přechodama a jsou k tomu pak takovýhle závalová kapenková závlaha, že to našroubuju na tyhle má to koncovku, tam si to vlastně můžu otevřít, můžu zavřít u tohohle toho, takže podle toho, jak potřebuji, jak vlastně kapek k jednotlivým rostlinám, můžou se i rozdvojovat a tak dále. Jsou pak na to vlastně na tu vodu i hodiny, takže se to otevře na nějakou dobu a vlastně kape to třeba, já nevím, si zvolíme půl hodiny každý den nebo dvakrát denně, tak se to otevře a kape to. Jinak ten půdorys, ten byl vlastně těch asi 3x10 a ty přesahy střechy, ty tam byly trošičku vidět. Dveře ty jsem dělal tak, abych to měl v rovině, ty jsou klasicky z jekliku udělaný, dal jsem do toho zámeček na zamknutí, vsadil jsem do toho vlastně taky makrolony. Ty makrolony jsem vsazoval do těch krajových lišt, což je vlastně ta zakončovací lišta. Z jedné strany jenom navrtal a vlastně zanejtoval, takže jednoduchá varianta, můžu to odvrtat, kdykoliv to můžu vyndat, když bych potřeboval. A ještě se jednou kouknu ven, jak to vypadá třeba ze zadu. Ze zadu vlastně to je vlastně takhle, tady mám nějaký dřevo srovnaný, je to takhle skleníček, ještě to chci malinko dočistit. Je tam vidět takhle krásně, jak tam je přesah, jedna strana, tady jsou ty 40 a tadyhle vlastně ze předu je taky takhle přesah, takže to je, pod tím je vlastně takovýhle ochos, dalo by se tam i posedět, my tam máme ty rajčata, většinou papriky, nějaké tyhle věci, tadyhle už je pak políčko, no, takže to je tak nějaké detaily, byste tomu potřeboval, tak tě ještě dofotím nebo dotočím.